kvóty jako řešení nedostatku žen na volebních kandidátkách. S takovým návrhem přišli Piráti, kteří o doplňování kandidátek za pomocí kvót ve volbách do Evropského parlamentu hlasují na svém fóru od minulého pátku. Návrh zatím příliš velkou podporu nezískal, objevují se slova o genderu, nebinárních lidech, ale i přirovnání k ČSSD. Jsou obecně kvóty potřeba? Člen odborné pracovní skupiny Rovné šance České pirátské strany Petr Konečný je hostem DVTV. Dobrý den. Dobrý den. Jsou kvóty pro volební kandidátky potřeba? To je otázka. Můžou být potřeba a nemusí být potřeba. Ono, pokud chceme dosáhnout nějakého rovného zastoupení žen, co se týče ve veřejných funkcích, tak pokud bychom je nechtěli mít, tak si můžeme počkat hrozně dlouhou dobu, než tam to rovné zastoupení budeme mít. A zároveň, pokud na to jakoby přistoupíme, tak ty kvóty jsou jakoby nejrychlejší, nejjednodušší, nejefektivnější a nejlevnější nástroj, jak toho rovného zastoupení dosáhnout. Mm-hmm. Takže otázka je, jakoby, jestli chceme to rovné zastoupení co nejdřív, anebo jestli si třeba počkáme. Jak to chcete vy? Já bych ho chtěl co nejdřív, no, proto jsem vlastně dával ten návrh. Mm-hmm. Ale ten návrh jsem teda jakoby nedával sám za sebe, to je asi hodně důležitý říct. My jsme jakoby ta odborná pracovní skupina, je tam třeba 10 lidí, mm-hmm. máme jakoby vedoucí Šárku Václavíkovou a zástupkyni Radku Musilovou, která je přímo jakoby socioložka a genderistka, takže tam je jakoby ten odborný background takovej. Já jsem právě přišel s tím návrhem, nápadem a spolu jsme to jakoby nějak vytvořili a já jsem to potom jakoby ten, který s ním přišel, dal i jakoby navrhovatelu. Když se podívám na vlastně úvodní jaksi vysvětlení toho, o čem by členové Pirátské strany měli hlasovat, tak tady nemáme prostor na to, abychom to celé četli. Ale jak by, kdyby to celé prošlo, prošlo by to potom i tím celostátním jaksi hlasováním a tak dále, jak byste si to v praxi představoval? Jak by to fungovalo? Co by to vlastně znamenalo? Že? My tady dáváme ten členský podnět na rovnou kandidátní listinu pro volby do Evropského parlamentu. A nepředstavujte si před tím to, že by se jednalo o celou jakoby kandidátní listinu. Jednalo by se pravděpodobně pouze o jakoby vrchní. To znamená prvních 10 míst, dejme tomu. O tom ještě musíme se dneska jakoby pobavit. Ono je to trošičku složitější v té naší jakoby struktuře. My původně, když jsme to jakoby sepisovali, tak jsme si říkali, 10 míst je v pohodě, ale dneska, když jsem se o tom bavil s vedoucím administrativního odboru Vojtou Pikalem, tak jsme se bavili o tom, jak je to vlastně, jestli je to jakoby náročné, jak je to pro ten administrativní odbor, jak je to pro náš technický odbor proveditelné a pro ně je jakoby nejlepší varianta, kdyby to bylo třeba jenom čelo a lídr kandidátky, takže by to byl lídr, jeden člověk, čelo, 4 lidi, takže jakoby prvních 5 lidí by bylo to rovné zastoupení. A to rovné zastoupení, protože se bavíme o kandidátce do Evropského parlamentu, což je Česká republika jeden volební obvod, to znamená, jak v těch 5 lidech uděláte rovné zastoupení? Muselo by to být jakoby minimálně 40%, alespoň pro jeden gender nebo jedno pohlaví. Jasně. Dobře. Když se podívám na to hlasování, které zatím je vidět na vašich stránkách, tak to vypadá takhle. Pro laiky, kteří nevědí úplně přesně, jakým způsobem probíhá vlastně hlasování na vnitrostranickém fóru Pirátů, tak mi to jenom interpretujte. Co tenhle výsledek znamená? Tohle je teda vlastně nějaká naše členská anketa, která probíhá na fóru. Je to vlastně to, jakým způsobem se lidé vyjadřují tu podporu a nepodporu a kolik lidí se zdržuje. Je to teda, jak tady vidíte, jak jsme si říkali, na předních místech kandidátky formou ZIPu. Takže forma ZIPu znamená, že první je třeba muž, druhá je žena, třetí je zase muž a takhle to jde jakoby dál. Tomu rozumím. A potom máme vlastně to ano, ne. To ne nás vlastně nemusí zajímat. To je tam jenom čistě orientační. A to ano znamená, že potřebujeme překročit 35 lidí k tomu, abychom mohli dát procedurální návrh. Takže my už jsme tu podporu získali. A teďka vlastně potřebujeme jenom sepsat procedurální návrh a na základě toho se potom musíme rozhodnout, jak to budeme chtít dál. Ono, jak vidíte, ten původní návrh, jak jsme ho jakoby zamýšleli, tak tu podporu nemá. Takže potřebujeme ho nějakým způsobem upravit tak, aby tu podporu mít mohlo. Mm-hmm. No, když člověk čte jednotlivé komentáře vlastně pod tím vaším návrhem, tak je to vlastně poměrně zajímavé čtení, které pokrývá, mám pocit, jako téměř celé spektrum té debaty o kvótách genderových, tak jak se objevuje už několik let v české debatě, tak vyberu dva.
Ten první, nebo ta první reakce je taková, a tady se píše, gender si vybereš až podle toho, jestli tě zvolili na mužskou nebo ženskou pozici. By the way, jak to bude s nebinárními? Ti tam být nesmí, nebo se mohou nacházet v superpozici mezi mužským a ženským místem kandidátky? A co ostatní pohlaví? Samé otázky. Nejsem si jistý, do jaké míry to není mírný sarkazmus. Já si myslím, že je to hodně velký sarkazmus. To jsem rád, že jsem to poznal. Na druhou stranu, jako může to být sarkazmus, ale jako jsou tyhle, byť v sarkazmu položené otázky, jako něco, co v tom gardu kvót genderových budete řešit? Tak vzhledem k tomu, že ty lidi, kteří se už jakoby přihlásili o tu pozici lídra a lídra a lídrině a potom do toho čela, tak jsem nezaznamenal, že by tam někdo neměl jakoby nebinární pozici. A všichni se jakoby nějakým způsobem interpretují, buď to jako muže nebo ženy, tak to jakoby řešit nemusíme. Mm-hmm. A potom tam je ještě jeden komentář, který, myslím, je také poměrně shrnující, byť možná daleko víc z toho politického hlediska, protože Jaromír Horký píše, já myslel, že nepodporujeme kvóty a že jsme se smáli sociální demokratům, že musí mít kvóty, aby vůbec dokázali přes své páprdy dostat alespoň nějaké ženy na kandidátku. Jenom podotýkám, že sociální demokraté měli zhruba 10 let měli jak kvóty na kandidátky, tak i dokonce do předsednictva své politické strany, tuším kolem roku 2016, se toho vzdali. Takže kopírujete sociální demokraty? Já bych ještě jednou chtěl pozdravit Jardu Horkýho, který je můj kamarád z Přerova, my oba dva pocházíme z Přerova, tak on to možná myslel taky trošku jako legraci takhle. Sociální demokraty asi nekopírujeme, protože ten náš návrh je trošku jinačí, hodně jinačí než ten sociálních demokratů. My chceme rovné zastoupení formu ZIPu na čelních pozicích, pokud si dobře vzpomínám, a teď jako já nechci nějak osočit, možná mě opravíte a budu za to rád, že oni tam měli, myslím, 30% a bylo jedno jakoby kde. Takže u nich se klidně rovnou mohlo stát, že tam třeba budou mít 30% zastoupení žen, ale budou třeba na chvostu. My ho to chceme jakoby v tom čele a rovné zastoupení, takže aby se to jakoby střídalo těch na prvních pět míst. Na druhou stranu, myslím, že tohle to není za stolik z legrace myšleno, protože to pokračuje ty věty. Jaromír Horký píše, já osobně nemám pocit, že by to byl problém u Pirátů a nevidím problém, kdyby bylo třeba 80% žen na kandidáce a 20% mužů. Proč budeme nutit to mít 50 na 50? To je, myslím, jasně položená otázka. Je to hodně jasně položená otázka. A kdyby to byla celá kandidátka, tak by docela i mířil na terč. Ale tím, že to je jenom těch prvních pět míst, tak se nemůže stát, že budeme, nebo může se to stát, že budeme mít 50 na 50, ale pravděpodobně to tak nebude. Já mám na těch volitelných místech, to bude 50 na 50. Klidně se tam může stát, že pokud bude třeba 30 lidí, takže tam fakt jako těch 80% žen bude. Ale vzhledem k tomu, že zatím tam se nám hlásí, tuším, 13 lidí, a jenom zatím na tu naši kandidátku a bude to asi přibývat, tak a z toho je asi 5 žen a 8 mužů, tak to zatím nevypadá tak, že bychom měli 80%, 20% mužů. Tomu rozumím. Na druhou stranu to, co vlastně vy se teď tady snažíte tím vaším vnitrostranickým procesem vlastně protlačit, tak to se může brát jako, řekněme, nějaký mustr i pro nějaké další volby. Může se to stát. No. Tak. Byť se tady bavíme o kandidáce do voleb do Evropského parlamentu. A k tomu se váže ta poslední otázka. A co když se nenajde dostatek kandidátů určitého pohlaví? Budeme je nutit kandidovat proti jejich vůli? Na to čelo máme dost kandidátů, takže tam. Já vlastně vím, protože se jedná o tu jednu kandidátku za Českou republiku, to znamená, vy tam potřebujete mít nějakých, jak jste říkal, 5 lidí. Vlastně. 5 lidí, no. No, to asi nebude problém.